Jo, tak my chceme zhodnotit zápas, nejprve teda asi poděkovat domácím za krásné prostředí, dobré hřiště, na který nejsme moc zvyklí, protože hrajeme na umělce všechno. Samozřejmě věděli jsme, že tenhle ročník máte poměrně dobrý, my jsme tady hráli myslím, v mladších dorostencích jako jsou 16 před dvěma lety. Dneska hodně těch kluků, 5-6 kluků hraje za U19, takže to se změnilo, takže jsem čekal, že to bude určitě těžký zápas v tomhle složení a kluci to nakonec obstáli. Jo. První poločas od naší strany špatný, chyby jakoby, opravdu jsme hráli spíš takový žákovský fotbal, jo. Nevyrovnali jsme se moc jakoby, s tím, že je mokrá tráva, nejsme na to zvyklí. A druhá půle po nějakých vystřídáních změnách, jako přišli tam i kluci dva, co hrajou za U19 střídavě a zvedli tu hru hodně a samozřejmě se to trošku projevilo a druhá půle z naší strany lepší a i domácí tam měli hezký breaky, takže domácí takový fotbalový, my spíš jako trošku jsme zlepšili přístup k té hře. To asi k tomu a jsme rádi, že jsme se tady zahráli. No, já bych to doplnil, možná, že tam byl takový pohled vašich hráčů, že se podívají na Trutnov, že RMSKáčko tam minulý týden, že tam jenom prohrálo sice 3-2, ale prohráli, to je taky trošku možná, nemotivovalo, aby podali v prvním poločase lepší výkon, takže a ještě když se vrátit do 28., kdy jste hráli s Bohemkou, tak tam byla změna v čem? Že tyhle ty kluci, těch pět, co tady scházelo, z těch 0-3, 0-4, no, nebo jak to bylo, že jste tam remizovali s nima, s těma klokánkama? No, měli jsme tam 3-4 kluky, tak aby co nebyli teda na soupisce, protože samozřejmě jsme trošku limitovaný tou soupiskou, kdy můžou hrát jenom ty dva hráči. A měli jsme tam kluky, který teda nejsou na soupise, ale hrajou za 19 už dneska, takže bylo to posílení od pár hráčů. Takže byly to 0-3, ne nějaký 0 asi ani nebo... tak tam není u nás, spíše u nás ten ročník 0-4, jak tam byli útočníci. Dneska nám trošku chyběl klasický útočník, protože my jsme vlastně tady hráli dneska spíš dva záložníci v útoku, no, takže to tam jsme proti tým se neměli, tam máme dva rychlí kuky, takže ty hrajou ale za 19 kdy hrát do nič. Tak jo, děkuju, ať se daří. Díky, bezpečnou cestu, čau.